Klatovech. Poté se přestěhoval do Prahy, kde se stal známou českou osobností. Věnuje se divadlu, hudbě, filmu, grafice a je to spoluzakladatel dvou pražských divadel. Čestný občan města Klatov, Jiří Suchý. Do našeho studia přijal pozvání společně se svou kolegyní herečkou Jitkou Molavcovou. Otázky si připravila ředitelka stále divadelní scény v Klatove Simona Sýkorová. Tak já jsem strašně ráda, že jsme se dnes sešli v Klatovech. V Jiřího milovaných Klatovech. Velice si považuji toho, že Jiří je vlastně čestným občanem města Klatovy. Ty jsi tedy v Klatovech se narodil, byť tvrdíš, že jsi se odskočil narodit do Plzně. Ano, je to ano, tak? Ano. A prožil jsi zde prvních 5 let svého života? Tady jsem prožil prvních 6 let svého dětství vlastně. A Freud říká, že z těch prvních 5 let v životě člověka je nejdůležitější, že ty ho vlastně nějak utvářejí. A já myslím, že je to pravda. A taky do dneška ty Klatovy ve mně jsou, to je, i když kolik 83 let už bydlím v Praze, tak když se vrátím do Klatov a jezdím sem každoročně, pokud ještě mimochodem nepřijedu nějaký koncert nebo tak, ale jako se porozhlídnout po Klatovech, tak vždycky mám takový pocit, jako teď jsem přijel domů. A dneska pocit... musím říct, že nás vyvez ke krásnému vodojemu, že to jsme vůbec netušili. Tam jsme chodili, tam byl park takový, a tak jsme chodili vždycky do toho parku a poněvadž jsme chodili do toho vodojemu a ten měl, byl to takový jako malej, takový mini zámek, abych tak řekl. A měl tam takovou maxi klíčovou dírku, takovou dost velkou. A mě vždycky lákalo, co je vevnitř. A tak maminka mě musela vzít a zvednout mě. Já jsem se koukal tou klíčovou dírkou. Samozřejmě tam byla tma, takže jsem tam nic neviděl. Představ si, že mě museli k tomuhle vždycky zvednout, maminka, abych tam viděl. Jo. Takže já jsem musel být takhle velký. Jo. Takže dneska mě nemusíš zvedat, to je výhoda. No. Jsem... no teda. Ano, a je tam něco? Přesně to samým jsem viděl jako dítě. Opravdu? Nic. Tma. Po 83 letech jsem se zase podíval touto klíčovou dírkou do tohohle tajemného domku. A pak jsme ještě navštívili dům, v kterém si bydlel kdysi dávno. My jsme se tam stěhovali vlastně před těma 80 lety nebo ještě víc. A to byla novostavba. Pamatuju si, že slovo novostavba jsem slyšel poprvé v této souvislosti. Mě byly tenkrát asi 2 roky, když jsme se tam stěhovali. Předtím jsme bydleli u kofrů, to je ta plzeňská silnice. A pak jsme se ve 2 letech, a tam jsem slyšel právě slovo novostavba. No samozřejmě od té doby uplynulo 86 let a už to novostavba tady není. Prostě tak tam jsme bydleli. U parku to je... Už tady nejsou, tady byly takový kameny. Byly tady. Tyhle ty, že jo? Že zámku dložbu jsme dělali. A já jsem si na nich jezdil jako na koni, na těch kamenech. Vždycky jsem... A teď, když jsem po těch... Je to, já nevím, 10-15 let jsem sem přišel. Tady byly ještě ty původní dveře. A... Já jsem koukal, poněvadž pro mě to byl takhle vysoký kůň, ze kterým ze schodu jsem musel se vyhoupnout a ono to bylo takhle nízký. To bylo takový zklamání za těma oknama, které byly ovšem nebyly takhle moderní. Tady jsme bydleli. Tady byl klid vlastně, ne? On to byl takový zanedbaný dvorek. Jo. Původně zahrádka, poněvadž tady byl takový záhon, takový kůrový záhon, který byl kamenama tak nebo vestlanej, ale bylo to všechno zpustlý. Tam jsme, já si pamatuju, kladivem jsem tam kopal takovou celou řeku, jsem tam vykopal a rybník a prostě a tam jsme potom nalili vodu. A,
No, no jo, tak dneska je to. A tady byla zeď. A to byla taková ta zeď, kde jsem, já nevím, měl jsem takový nutkání, že jsem tady sbíral kameny a házel jsem je za tu zeď, poněvadž jsem nevěděl, co tam je. Ta byla dost vysoká a to tajemství a vždycky jsem tam za... A naši mě to zakazovali, říkali, někdo tam půjde třeba a ty... A já jsem tedy chvíli poslouchal, zase za dva dny jsem to nevydržel a hodil jsem tam kámen. A náš otec jednou si přišel a říkal tak, aby si věděl, tak si jedný paní rozbil hlavu a půjdeš do polepšovny. Já jsem říkal, tatínku, jak to... Co si vymysleli, že jenom poněvadž nevěděli už, jak to zakázat. Já jsem říkal, já už to nikdy neudělal. Ne, ne, ne. A maminka šla, vzala kufr a začala mi tam skládat prádlo. Tady je vlastně jedna velká místnost. Jo, tady je to. Můžu vám to ukázat, jestli chcete. No, je, to bych mohl. Se ne, taky. Aby si nemyslela, že jste tady byli. Jste byli. Tak, ne, to je. To byla novostavba tenkrát. Ale je to úplně jako letrárek, je to jako by skladiště. A tady to bylo. A jo, tak, to ano, to bylo, jo, ano, poněvadž jsme měli jedno okno a druhý okno, ano. No, jo, tak, mali, tam by to mali tady jsme, tam byla kuchyňka taková, no. Vzpomínám si, že jsi jednou říkal v divadle, že jsi chodil s maminkou do divadla v době, kdy to ještě bylo kino. Ano, to bylo kino. A že jste sedávali na balkoně někde nahoře, jak to bylo? Tam jsem sedával na balkoně takhle, vždycky vlevo, maminka už to tam měla jako... tak nějak už zvyklý, že jsme si kupovali lístky tam. No a chodil jsem tam, já jsem tam směl chodit pouze na Shirley Templeovou a na Laura a Hardyho. No a ten Laura a Hardy, ty mě zřejmě hodně ovlivnili. Určitě. No, no. Takže ještě, že jsi do Klatovského divadla v době, kdy bylo kino, chodil. Tak. Tak. A ráda bych zaspomínala na dvě velice důležité ženy v našich životech, které vlastně svým způsobem mohou za to, že si tady takhle teď můžeme krásně povídat. A je to moje babička a tvoje maminka, které byly sestry. Takže první dotaz by zněl, jak vzpomínáš na svou maminku? No, na maminku se nedá nevzpomínat samozřejmě. A na tetu Fandu, což je tvoje babička, to je neuvěřitelné, jak ona to letí. No tak to byly, my jsme bydleli vždycky nějak... blízko. Nedaleko, buď jsme bydleli tady v Klatovech, teta Fanda bydlela na Rozvoji, my jsme bydleli tady v Havlíčkově ulici u parku. A potom, když jsme se přestěhovali na Spořilov do Prahy, tak o několik domků dál bydlela zase tetička Fanda, a takže my jsme měli pořád k sobě blízko. Já jsem tvojí ctěnou matku chodil hlídat, když babička odešla s dědečkem do biografu, tak tvojí mamince byly 4 roky, řekněme, nebo tak, a vždycky já jsem tam chodil. Takže jako... ty jsi vlastně hlídal celý svůj dětství a mládí si někoho hlídal, protože pak přišel Ondřej a toho si dostal jako dárek pubertě a hlídal si dál. Ano, takže to jsou ty moje prvotní vzpomínky na tyhle ty dvě vlídné osoby. Ano, byly. Já mám babičku taky zafixovanou jako ohromně vlídnou, takovou tu objímající milou ženu. Ano. A strašně i hezky šila. To si pamatuju. Ano, že šila ano. Na nás ano, a na panenky ano, a tak. Ano, to je pravda. A to nevím, jestli tvoje maminka byla taky takhle nadaná ručně. Taky, no. Většinu věcí jednak šila, jednak pletla. Já jsem... Když mě bylo asi 12 let, tak jsem zatoužil mít norský svetr. To byl takový tmavě modrý a tady byly bílý takový jako hvězdice křížkovým způsobem. No, taková móda, to byla norský. Ono je to teď, je to úplně aktuální móda. No a ona mě ho upletla k Ježíšku, ale přesně takový norský, jako kdyby ho pletli v Norsku. No já mám na tvoji maminku moc krásnou vzpomínku, kterou jsem ti přivezla ukázat. Krom teda toho, že tvoje maminka krásně pletla, tak měla i nádherný rukopis a napsala mi takovýhle krásný dopis. Já jsem teda říkala, nejsem žádný archivář jako tvůj bratr Ondřej, ale tenhle dopis celý život teda přechovávám
a vybal si ho. On je tam totiž, rozbal to. Tvoje maminka tam totiž kdysi nalepila 4 lístek a on je tam dodnes. Takže já, když někde něco uklízím a ten dopis mi přijde do ruky, tak si ho otevřu, pohladím ten 4 lístek a zase ho zavřu. No jo, teta Růže, ano, ano. A vzpomínala tady, jak právě s mojí babičkou a s dědou, jak navštívili Klatovy, jak má moc hezký vzpomínky. No jo. Moc hezký dopis. Hmm. A měla krásný rukopis. Ten. 76. No. 1976, to je pro mě. To jsem byla ve škole nedávno. V přírodě. Takže já ho zase uložím a jsem ráda, že jsi ho viděl tak konečně. Děkuji. Jsem rád, že jsem to viděl. Tak to jsem taky ráda. Poslední době tu do sebe zpívám o tobě blues pro tebe. Čas jak řeky příval plyne, co jsem včera zpíval jiné, zpívám dnes a jen pro tebe. Čas jak řeky zpíval plyne, co jsem včera zpíval jiné, zpívám dnes jen a jen pro tebe. Zpívám blues jen a jen pro tebe. Snad zapomenu příští den už na tebe. Co se týká toho vzpomínání, tak maminku jsme probrali. Klatováci se samozřejmě strašně často se mě ptají, protože teda ví, že jsme nějakým způsobem příbuzn, byť přes nějaký koleno. Často se mě na tebe ptají a já, když začnu mluvit o tobě a přidám k tomu vyprávění o Běle, o tom, jak strašně ona byla šikovná, co se týká výtvarných činností a tak dál, tak často lidé tady koukají a nevědí to. Tak jsem se chtěla poptat, jestli bychom mohli chviličku vzpomínat na Bělu, určitě, která ve své době byla určitě naprosto úžasná žena, která vždycky, když k nám přijela na návštěvu, tak jsme měli s holkama oči navrch hlavy, protože vylezla nádherná ženská, měla dlouhý zrzavý vlasy, nosila krásný fialový zvonový džíny. Pak si vzpomínám, že štrikovala svetr z toho bobtaila vašeho, co jste měli psa, že to schovávala ty chlupy, že to taky uměla utkat. Já vím, že ona jezdila s Jiřím Šléglem, tady s domažlickým výtvarníkem, tam jezdila někam do nějaký dílny. A tam teda tkali ano, ty gobelíny. Že jo, ve Gdyni. Ano. Do Gdyně tam dělala tapisérie a ty jsou dneska zastoupeny i třeba v muzeu ve Stockholmu, tam jsem viděla tak. Ona ty tapisery pro Stockholm udělala třeba obrovskou oponu pro divadlo. Mm-hmm. To si kvůli tomu najala takovou tělocvičnu a ta se dělala na zemi v té tělocvičně. Ona měla neskutečné věci. Pro nějakou firmu, nevím už pro co, udělala takovou nádherně vytkanou obrovskou mapu Prahy, stylizovanou samozřejmě, takže to byl výtvarný objekt. A takový to ona toho dělala hodně. Pomáhala ti i v Semaforu s něčím? Hlavně dělala kostýmy pro divadlo Semafor, reklamu pro divadlo, plakáty navrhovala a tak. A dělala i nějaký výpravy filmů, že jo, taky? A jo, do filmu, do řady filmů českých dělala výpravu, ale i německých. Takže ona byla velice pracovitá a velice zaměstnávána. No a skutečně si myslím, že byla mimořádná a do dneška já mám doma některé ty tapiserie, které jsou nádherné, některé jsou těch, jak říkám, v různých sbírkách, v různých muzeích. Máš nad křídlem, to jak vysílo ze stropu, že jo? Jo, ano, to a mám. Pak si pamatuju, já vím, že jsem tomu říkala Mořská pana, ale ona to snad byla zpěvačka. Jo, zpěvačka, ano, tu mám taky. Tu jo, mám tak dole. Co to bylo? Ano, zpěvačka a já jsem tam to obohatil o nápad. On, to je taková bizarní figura udělaná, jak je, a má otevřenou, decentně řečenou hubu a já jsem
říkal, tam udělej znětí pavučinu. Ano. A ona držela tak, to je zpěvačka, která držela ten tón tak dlouho, až se jí tam pavouk uhnízdil. A já, když byla malá holka, tak jsem měla vždycky za to, že je to mořská pana. Ale pak právě si pamatuju, že si říkal, že trošičku. Je to zpěvačka písní. No, zpěvačka ano. písní jsme to ano, nazvali. Ano, tak to si pamatuju. A zastřelil tebe krávu, ale kráva byla v právu, ne, které nemělo zbrojní pas. Neboť tebe bylo prosté znamení, kde kráva roste, krávu zas, než řekla švece rás. Přijelo tam hned tu ránu, tatra plánu, plno plánu, nedle plánu kráva měla žít. A se na kráve můj dítěte, co pak chcete, pochtějete, za tu krávu vzít. A komise však nepovolí, neplakolí, protokolí začne spisovat. V zájmu kráva pro tu krávu, která z rána zkráva krávu žrala, musí zprávu dát. Já bych zazpomínala krátkou chvilku na tvýho tatínka. Ano. Protože ten s divadlem znači. Taky měl asi hodně co dočinění. Co já o něm vím, tak vím, že to byla velmi svérazná osoba, která dělala takový loutky, který se vlastně do dneška ještě asi ani nedělají. Říkám to správně, myslím ty vypouklý oči. No jo, to byl jeho vynález úžasný. To pověz. A pak strašně ráda mám tu historku, jestli bychom na ní mohli dojít, jak měl ty speciální výchovné metody na tebe. To miluju, tohle povídání. Aha. Jak si tě zapisoval? No, když si něco provedl. Ano, že on třeba mě nikdy neseřezal, ale tak? Vždycky seřezal Pepička, ano. Což byla figurína asi takhle velká, kterou jsem miloval. Jo? To byl můj brácha. To byl panák, který byl velký skoro jako já. Jo? A měl takový, no, prapodivnej byl. A když jsem něco provedl, tak otec řekl, dej jsem Pepička. A už jsem viděl, že je zle, tak jsem ho přinesl, on sundal pásek a šestkrát ho třeba šlehnul. Já tam dával ruce, říkal tatníku, prosím tě, ne, už ho ne. Strašně jsem, no, a takže to byla jedna z takových, jeden. A nebo zajímavá věc, on mě občas, mě říkal, tak, a teď si tě zapíšu. A vzal notes a tušku. A já jsem nevěděl, co to znamená, co se stane, nebo tak, ale právě to neznámo, to nepoznaný, je, teď si mě zapíše a něco, to něco znamená a tak. Tak jsem říkal, tatínku, prosím tě, nezapisuj si mě, zapíšu si tě, až tohle nemůžeš už dělat. Nesmluvovej. Pak když jsem říkal, já už to víckrát neudělám, on říkal, tak dobře, zavřel ten notes. Takže takovýhle tresty zvláštní měl. No, byl rozkošný. A co ty loutky jeho? No a loutky to byla jeho vášeň taková, on... Měl loutky javanského typu, ty byly vedený ze spoda. Ty, jo, tam ty loutky stály na takovým klacičku, tady bylo jeviště a to, pod tím jevištěm se s tím manipulovalo a on si vymýšlel třeba, že tam kouřil do takový gumový hadičky, která ústila v ústech loutky, takže loutka si dala šluka. Loutka kouřila. Udělal, a vyfoukla kouř a no, takový, takže, nebo dal takový ty nafukovací balonky a ty udělal jako oči a když se ta loutka divila, tak on tam přifouknul a oni ty oči se vyvalili a zase zavalili naspátek. A prostě takovýhle bizarnůstky toho děsně bavilo. To byl rozkošný člověk. No a poslední, koho bychom neměli opomenout, je bratr Ondřej, kterého, jak jsme už teda tady říkali, že už si hlídal tu moji mámu, tak ano. Si ho takhle k té pubertě hezky dostal, aby si se měl o co starat. No jo, to by si tak nezlobil. Bylo 14 let a jemu bylo 14 dní. Přesně 14 dní jsme se rozcházeli. Takže to jsem musel být šťastný v tom začátku. No, on se narodil 16. září a 1. října, takže tam bylo... O 14 let a 14 dní byl rozdíl mezi námi.
No a tak jsem ho vozil v kočárku a tak to. Jsem byl z toho děsně nešťastný, ale tak pak se to nějak... Pak jste to našli zajímavý, cestu. Dneska jsme na tom skoro stejně, že jsme dva staří pánové, když se sejdou, tak se povídáme a tenkrát, ale to byl takový nebetyčný rozdíl. A víš co, já mám strašně ráda, jak slavíte spolu vy přes svoje pracovní vytížení, v oba se málo kdy potkáte, ale jak si děláte ty silvestry? Je pravda, že když on přijede, tak my se smějeme, proč, já nevím, ale pořád nás něco napadá po šetilosti a tak a prořechtáme, on má čas třeba půl druhý hodiny, ale půl druhý hodiny prořechtáme. No a teď bychom se mohli přesunout do divadla Semafor a to jsem strašně moc ráda, že tady máš svou nejlepší parťačku na země kouli, Jitušku Mulavcovou. Je strašně fajn, že s náma dneska i byla na té výšce. To asi málo který divák si umí představit, co jako zvládáte. Ale my toho máme strašně moc, že jo? Moc. No. My jsme pracovali i vlastně v autě, poněvadž tam si vyměňujeme názory na různé větičky, na humor, na to, kdo to bude hrát. Pořád jednu roli máme neobsazenou a máme, dělá nám to velké starosti. Takže pořád. Ta premiéra se jmenuje Nižní Novgorod. Ano, Nižní Novgorod. Ne Nižní Novgorod. Da. To v tom autě taky cvičíte, ještě jak vždycky říkáte, to já miluju v Semaforu na závěr, ten bonus, jak se říká, ten přídavek. Ano, ano. To jste ano, taky říkali, že to si taky v autě, no, že jo, trénujete. To vždycky, když jsme jezdili na zájezdy a já jsem řídil, tak jsme si kořenili cestu tím, že jsme si vzpomínali. Kořeněný teď vaše představení, diváci to mají strašně rádi, protože je to úžasný. Tak jsme si to kořenili tím, že jsme si vymýšleli, vzpomínali jsme na různé písničky a vlastně, jak jsme si je zpívali, tak nám vznikalo vlastně jakýsi aranžma, jak by ta písnička mohla vypadat a pak jsme to zpívali vždycky po představení jako přídavek a kolikrát na něj žárlím, poněvadž ten mě má kolikrát ještě větší úspěch než celý představení. No. To je pravda, že diváci na to čekají, takže kdo jste ještě neviděl, tak vyražte do divadla Semafor, protože to stojí za to. My tady můžeme uskutečnit. No a to je pravda, a to byste mohli. Kolik let vy spolu takhle spolupracujete? 50 let. 50 let je to? 50 let. Úžasný. S Jiřím Šlitrem na scéně jsem vystupoval 8 roků. Mm-hmm. S Jitkou 50. Mm-hmm. 50. Mm-hmm. A to zdaleka nekončí. No to samozřejmě. Ne. I když já už tak špatně vypadám, víš, tak zase já půjdu do důchodu brzy. Ne, za 2 roky mě bude 90, takže já už bych měl pomalu právo na důchod. Mm-hmm. Mm-hmm. Ještě sice o něm přímo neuvažuju, ale... No to ještě máš spoustu času. Ale já jsem říkala Jice v autě, když jsme se měli, tak jsem říkala, že si pamatuju Kubu tvýho a ten tvrdil o těch 18 letech, že je to na světě blbě vymyšlený, že napřed by měl jít člověk do důchodu v těch 18, dokud by si to jako užil a pak teda jako, že už by mohl pracovat. Tak jsem říkala, Jice to zřejmě netušil, co mu tatínek předvede, jak vypadá teda někdo, kdo by mohl odpočívat. To koukám, jak zajíc do mraveniště. Mimochodem to je rčení tatínka. No, ano, ten kouká, jak zajíc do mraveniště. On si neustále vymýšlel různý takovýhle průpovídky a...
jak byl na premiéře filmu Jonáš a Melicherová. Ano, ano, a tam mu dali, podali kávu a tak a cukr a nedali k tomu lžičku. A on řekl, na tuhle tu premiéru už nikdy nepřijdu. Nebo takový, a my, Ondřej to sbírá, ten má celý notes popsaný jeho výrokama a Ondřej, ten má všechno možný. Já občas si říkám, jestli ještě má kde bydlet, protože ten dokáže archivovat neskutečné věci. No. Je to úplně úžasný, co on všechno má. Tady klatovský diváci Ondřeje taky viděli, protože byl s filmovým klubičkem a myslím si, že se zase chystá do Klatov. A to je neskutečné, co on všechno doma má. To je taky úžasný. Já bych se ještě vrátila k tomu, když si vybavím třeba představení Prsten pana Nibelunga, mé velmi oblíbené, které jsem viděla asi 4x. Tak vím, že v tom programu, jestli si to nepletu, teda představení s jedno s druhým, takže tam bylo uvedeno, že se vlastně tomu divadlu Semafor nesmírně vyplatíš, protože za jeden plat děláš tolik pracovních pozic. Já bych poprosila si Jitku nebo tebe, dejte to dohromady, kolik toho je, co on tam všechno dělá. Víme, autor, že hraje, že píše hry. To ví každý, ale ten zbytek? Já mám 7 profesí. Hudby. Ano. Režie, výtvarné pojetí. Scény, výtvarné pojetí kostýmů. Potom jako herec tam taky působím a jako ředitel taky, úřaduju, jako to je nejhroznější. Kolik já, každý druhý představení přinesou takový štos různých smluv, objednávek, faktur, tak všechno musím podepisovat. Ano. Já to samozřejmě nečtu, poněvadž to nestačím, takže mě zavřou. Ano. No ale to se dá, co tak se to dá je, dělat. Tak to je. Tak to přesně, ale já jsem docela ráda, že jsme se propracovali k tomu 7, protože to jsem si tak myslela, že vlastně divadlo Semafor je 7 malých forem a Jiří má tedy 7 funkcí no jo, v divadle Semafor. Ano, já mám 7 funkcí. No. No, v každém divadle to dělá 7 lidí, ano, skutečně ano, v každém. No, a ještě ne všichni to dělají zdaleka tak dobře jako ty. A rozhodně to nedělají zadarmo, jako já, některý, třeba kostýmy nebo takovéhle věci. Ne, jako hudbu vlastně to mě, když se to ujme, tak tam mě vynese peníze, ale jinak furu věci dělám zadarmo, protože mě to baví a připadá mě trapně nechat si platit za něco, co, mm-hmm. co je moje zábava. Že jo? Mm-hmm. Takže jako... Takže já moc děkuji za krásný povídání, který bylo taky zábava. Bylo to naprosto úžasný. Já moc děkuji, že jste tady byli. A mám vás oba moc ráda a moc děkuji. Není zač. Další zajímavé reportáže naleznete v televizi Filmpro. Vysílání sledujte i na internetu. Nenechte si od nikoho kecat do svého života. A plňte si občas nějaký sen, když je třeba úplně malinkatej, ale je třeba tady to dělat. Kultura, sport, zábava a dokumentární filmy. To je regionální televize Filmpro. 24 hodin denně. Zprávy od Plzně jihu až po Šumavu. Já bych popřál televizi Film pro klatovští diváci, aby se na ně rádi a intenzivně dívali. www.filmpro.cz